My jsme zavítali do Somy v Lanškrouně. Je to 100% česká firma, která dělá přesně to, co si přejeme a co prosazujeme, abychom dokázali v České republice vyvinout, ale i do finálního výrobku dokázali dotáhnout myšlenky našich lidí. Takže oni skutečně přes 90% svého obratu činí tím, že vyvážejí do zahraničí, ale také tím, že tady finalizují výrobek, který potom je konkurenceschopný celosvětově.